Stuy and welcome to new video. Takže vím, že má nový update Sporting Makeovers in BNG Dive. Takže jsem něco viděl dvě tyhle videa a musím, že jako grafika je to působí nyní, jo? Ještě jednou, vidíte to? To je Binge Dev s tím tak strašně. Oni to prostě to udělali už hodně dlouho, tady ten Binge Dev. Ty, co znáte ty peníze, že jo? Binge Dev, jako si začínal. Ale těch, který byl tak krásný. Prostě no, už je to aspoň nějak zabavný, takže teď vidíme ten Remaster Ibishu BX nebo BX a jde na tohle poznat, že už ty světa mají jinou texturu a všechno, a tohle taky nejlepší design těch moc a to a můžete i Right Hand Driver, že jsou i zkusit taky ten. Takže všechno víno. A jak si s tím dáte strašně zážený, texturák a tohle. Ještě tohle, jo. Já to musím pohledat, já jsem se koupit, tak doufám, že to někdo jak mi že vyjeli nový update na tady ty krády dřeva, takže i na tady do míchačků, cementu, jo, no i tak jsou všechno nově, takže a má toho je giga, a jak se několik to teď má, ale všechno má víc než citrinička. No to zní, myslím, že jenom ty textury na tom asi. Jo, až tam přidali novou variantu toho tankeru. No, to je tu vodu vlastně, jo. Jak je to úplně jako, oh. A to je taky přidali, to je tohle nový. Když by jenž jde, se na to ani nevysleli a pokačou dál, dokud to bude až tak realistický, to je taky nový. To jsou moje věždění. No, ale to je ty designy, nový party a reset configuration. Tohle mě baví, že oni už udělali všechno nově. To je, jo, a West Coast taky změnili. Takže i mapu, tady máte cen, batch, faktory, směry, tady novou lokaci, jo, to dřívně vůbec bylo, tady je to nový. Nemám sad, tady jedna, tunnel rounds, toto myslím, že je 3D, jo. A resident, a já, taky co dali na obkance. To by jako zbytelné, že jsem vás. Jo, to taky co dali, jo. Road marking, our paths. Takže, tyhle. Vidí Dave, začíná už s tím celý ani v mapách. Vidí Dave. Pozor, ale i mise, jo, mise, auta, feedback, který ještě udělali, nové engine sound, tu crash kamera, jo, tam bude i mý, jsem měl ty crash kamera tady, a pojď, jsem měl ty, bude to krátký video, ale,
skvělý, jenom oni jistě to můžete udělat. Wow, tak to udělá je dobře. To se dívím. Ale to může se nejpůj svou možnou, tyjo. Kráška má a bum. Víš, jak se s ním snažil, ale je odstranění věcí a textů a... Až to bude úplně realistický, až se zajímá to ten bot, tak... Jiné pocit, že to je hra. Jak udělat ty světla, realistický, tak ty nebo zraž rozdíl. Ale pořád tam je rozdíl, jo. Měl to auto, neřídí řízdu. Jsem byl ty... Takže to je asi všechno. Z tohle nový update, tam mám stále 31 verzi, která je asi lepší, ale 31 verzi jsou pořád ty texty starý. To udělali novou verzi, 32. O, a tam je úplně všechno nový svět na všechno nový texty a ještě mapy. Oni zlepšili tu mapu. Ten West, že jo, uvidíme, co bude jako další, další West, ale určitě to už bude hodně realistický. Máme to hodně giga. A vyšlo to v apríl 2024. Takže se určitě typnou, kdy to asi tak zhruba vyšlo, ale vyšlo to na apríl. No jasně, jo, když se podívat zpětně, tak oni taky nejde. December a apríl, pak je July, což teď to bylo pokládám tak, že to bude zase v July. Pak september to bude, december, pak znova 2025 apríl, takže můžete se těšit na další verze na Binge Dive, doufám, že jsem tady to video vyběl. Tohle je jako, já říkám, že dodal update, prostě co aby to přinášel více těch hráčů na to Binge Dive, ale se to více jako užívali, ty crash, ještě jenom, že já na tom stream paní těho chladu větší. Stačí větší, protože jak je tady ta 32, tak to určitě bude jenom nějaký gál. Vaděk, tak co jsi, no já mám pořád 31, ale jestli jsi byl update tohle, tak okej, okay, jo. Jako u něco ještě asi není čas.